vítám vás na již 14. ročníku naší akce pro vás v rámci oslav dětského dne. Doufám, že si ten dnešek užijete, že tady uvidíte spoustu nových věcí, které jste ještě neviděli, že odsud odejdete s tím, že třeba budete i doma vyprávět rodičům, co jste viděli, a jestli si z toho aspoň trochu zapamatujete, tak si myslím, že to dnešní dopoledne opravdu splnilo svůj účel. Líbí se mi tady hodně ten tank. Mně se líbí taky ten tank. Mně taky ten tank. Mně se tady moc líbilo.